Buďte tak hodná, tady v Karolínce je nějaký malíř. Hartinger, Ilja? Hartinger, Ilja. Jo, znáte? Jirošek, Znám. Jirošek. Jo, znáte ho, jo? Samozřejmě, to byl neznám. Valašská kuštyře. Ilja Hartinger, akademický malíř. Jo, a byla jste u něj někdy v té galerii? Byla. A jestli jste tam nebyli, tak to navštivte, je to moc krásné. Jo, pěkný, No, líbí se vám to? No jistě, že. A máte nějaký Samozřejmě. obraz jeho? Mám jeho prvotinu. No a kde to je? To je, tady má, když vyjdete na hlavní cestu, tak půjdete tak ze 200 metrů a tam je městský úřad po levé straně a přejdete na druhou stranu a tam je náměstský úřad. Ano, to je dole. Tady dole je zrovna. Je to asi tak 200-300 metrů dole po cestě. A je vpravo napsané Galerie Hartinger. Konečně jsme se odstli v ateliéru malíře Ilji Hartingera, ze kterého je pěkný pohled do přilehlé zahrady. Mojím přáním vždycky bylo mít z ateliéru, z okna pohled do zahrady. A tak jsem všechno dělal proto, aby se mě to podařilo. Tady v tom domku, jak vidíte, tam jsem se narodil, tu jsem bydlel s rodiči, tatínek dělal ve sklárně a maminka byla v domácnosti a tady právě dřív tu zahradu měla jako zahradu užitkovou, to znamená, že tu pěstovala brambory, zeleninu a podobně tak, jak na vesnici. No a až později potom, jak jsem postavil ten ateliér, tak jsem tu zahradu si vytvořil tak, aby mě skytala takový relaxační pohled, to znamená, když maluju a jsem už moc unavený a bolí mě oči, tak prostě se dívám do té zahrady a tím se uklidním a mohu potom pokračovat zás v malování. Vzhledem k tomu, že jsem se na Valašsku narodil a když se podíváte kolem, tak ta krajina je tady velmi malebná a inspirující. No a stačí, když se podíváte z okna nebo někde ze Soláně, tak tu krajinu stačí jenom rámovat a nepotřebuje člověk moc nějak si vymýšlet a dotvářet. Když opravdu jako využijete ty motivy, které tady jsou, tak ty obrazy opravdu mají svůj půvab a svůj řád. Tady ten ateliér tady dřív nebyl, že? Nejdřív jsem postavil tady tu menší místnost, ale později, jak jsem začal dělat skleněné vitráže do architektury z leptaných skel, tak jsem to prostředí potřeboval zvětšit a tak jsem přistavil ještě tady ten prostor, který zde vidíte, kde tu teď jako procházíme. Původně to bylo jenom takové zastřešené kulní, takové prostředí hrubšího rázu, jenom se střechou, aby na nás při práci těch leptaných skel nepršelo. Až později jsem to skultivoval a vznikla z toho tady nynější galerie, ale původně toto prostředí bylo budované pro tvorbu těch leptaných skleněných vitráží. A jak se tady podíváte, na těch oknech mám ještě tady zkoušky. Než jsem dělal velké leptané sklo, tak jsem si vytvořil a udělal menší zkoušky, kde jsem vlastně si řešil ten technologický postup a chtěl jsem vidět, jakou strukturu určitým leptem za určité koncentrace, za určité teploty dosáhnu, protože stačí jenom sebemenší změna koncentrace nebo teploty a už kyselina ten lept provádí jinak. Tady vidíte, to je třeba jako takový ojněný lept, trochu tady jako ty struktury. Dál, když se podíváte, tak mám jednu tady tabulku, kde je takzvaný hvězdicový lept. No a já jsem to tady postupoval tak, že jsem si vždycky udělal zkoušku. Jak vidíte, každá ta skleněná tabulka má své číslo a mám zešit, kde mám přesně napsaný ten technologický postup, za jakých podmínek, za jaké teploty, jak jsem říkal, za jaké koncentrace jsem toho leptu dosáhl. No tam, co se teď díváte, tak to je takzvaný inspirační koutek a jak vidíte, dominuje tam flaška ze slivovicu a když ráno třeba nemám nápady nebo jsem takový prostě bez nějaké inspirace, tak si dám štamprlu nebo 2 slivovice, no a to mě trochu vždycky jako pomůže, že se člověk nějak tak jako uvolní. No jinak ta slivovica to vůbec to je, já si myslím, že to je takový zvláštní nápoj, je to vlastně lisované Valašsko a pomáhá nejen proti nemocem, ale i jako inspirační zdroj. Co říkáte tomu, když si váš manžel dává slivovici? No, když jsem mohla, tak jsem si dávala s ním.
Předpokládám, že máte i jiné inspirační zdroje. Tak to záleží především na tom výtvarném úkolu a na povaze té tvůrčí práce. Pokud dělám ilustrace nebo dělám ex libris grafické práce, tak ty jsou spíš komorního charakteru, takže tam respektuju úplně něco jiného, než když dělám práce nebo tvořím práce do architektury, kde potřebuju do sebe dostat tu monumentalitu. No a tím, abych prostě tady to v sobě nějak měl, tak poslouchám nejdřív třeba, já nevím, hudbu Čajkovského nebo Beethovena, přečtu si nějakou vážnou literaturu a až jsem nasáklý právě tady tím, tou monumentalitu, tak potom teprve začnu ty práce tvořit a to já dostanu do sebe tady to podvědomě a tím to mě drží na tom, že opravdu ty věci působí jako vážně a tak, jak potřebuju. V celém ateliéru převažují obrazy krajin, ale tady vidím figurální kresby. Tak já ve figurální práci nebo ve figurální tvorbě pokračuji, dnes už spíš jako ilustrační tvorba, ale tady ty portréty, ty kresby úhlem, které vidíte, to jsou práce ještě ze školy podle skutečných modelů a to mám tady kvůli tomu, že sem chodí hodně exkurzí i z lidové školy umění a žáci se vždycky ptají, nebo někdy se ptají, vy malujete jenom krajiny a figury ne, takže to mám tady také jako ukázku, že i tu figurální tvorbu jsme se zabývali hlavně ve škole, protože figura je vlastně začátek a vůbec i stěžejní dílo té tvůrčí práce. Takže vy děláte i jakousi osvětovou činnost. No, tady v tom prostředí ten malíř má i takové jako trošku povinnosti, nebo cítí povinnosti vůči těm lidem, že přijdou, třeba mají různé požadavky a taky různé takové náměty, které mě dávají, a nebo které po mně žádají třeba, já nevím, poradit, když třeba, já nevím, si nějak jako omítají domek, jakou barvou natřít okna a podobně. Takže to jsou takové jako záležitosti, které člověk tady taky musí těm lidem trošku jako pomoct. No a jinak ale většinou sem chodí právě ty žáci, jak jsem říkal, z těch lidových škol umění. No a tak tam prostě už zase jako ta debata nebo prostě ty otázky jsou trošku jiné. Někdy sem přijdou a ptají se mě, jestli někdy se mě stala taky nějaká veselá příhoda při tom malování. Tak si vždycky vzpomenu na jednu takovou událost, jak jsem maloval na Solani, už byl takový pozdní podzim a zaujal mě tam takový strom z chalupu, tak jsem tam maloval a teď šla kolem babina s dcerkou a s ogarem, dívají se a babina říká tím dětskám, podívejte se, to je šikovný pan malíř, ten maluje ten strom a aj ty vrány tam namaloval, co tady lítají. To jsou také vrány, jak co vás donesli. No a ten ogar potáhl tu dcerku bokem a říká, tož co, vysvětlíme to babině, nebo ju necháme umřít hloupu. Mohu říct, že je široko daleko uznávanou osobností. A taky si ho vážím proto, že pan Hartinger neodešel jako ostatní umělci, neodešel pryč do města, jak to běžně je zvykem u těchto lidí, ale že zůstal tady na Valašsku, že zůstal tady tvořit a zůstal věren zkrátka svému rodnému kraji. Pokud je mi známo, vím, že pan Hartinger odkázal obci svůj majetek po své smrti. Blízko Karolinky je obec Velké Karlovice a v těch Velkých Karlovicích je Karlovské muzeum a tam bývají přes prázdniny výstavy valašských výtvarníků. No a jedenkrát jsem právě instaloval takovou výstavu, šel jsem na oběd tam naproti do hospody, jmenuje se to Hospoda u muzea, sedl jsem si, objednal jsem si oběd, donesli mě polévku a teď, jak jsem tak dojedl, čekám na další chod, přišel starý orsák, tam jeden chlap z těch Karlovic a říká, Ogare, je to tu volné na té židli? Já říkám, stricu, sedněte si, však je to volné. Měl klobouk, v hubě fajku, tak na křivo a teď říká, který ty jsi, Ogare? Já říkám, který, no, Hartinger, on říká, Hartinger, z Karolinky? Já říkám, jo, z Karolinky. A nejsi ty ten maléř? Já říkám, On vytáhl tu fajku z huby, odpluvil si, mavl ruku a říká, z malíře a z mašíka je užitek až po smrti.
Tady ten obraz se liší od těch ostatních. Můžete k tomu něco říct? Tak to je pro mě vlastně už jako historická záležitost, jednak, jak vidíte, jak správně říkáte, ten obraz se liší jednak rukopisem, jednak i tím výtvarným názorem. No a to je vlastně nejstarší obraz, který tu mám. Vidíte, tam je rok 60, čili 39 roku starý obraz. To Ilja maloval, ještě nešel do školy. A všem se strašně líbí. No a teď přijdou lidi a ptají se, kdy to maloval. Říkám, no ještě nešel do školy. Vždycky říkají, no a tak proč teda do té školy chodil? Pro mě ten obraz má význam nejen z hlediska jako prostě té historie, té tvorby, ale i jako dokument, protože v té usedlosti spoustu těch chalup už tam neexistuje, konkrétně i tady ta chalupa už je zbouraná, takže pro mě to má ten obraz význam taky jako dokument. Na střední škole jsem studoval v Brně, střední umělecko-průmyslovou školu, tam jsem byl v oddělení u profesora Karla Langera, no a po skončení střední školy jsem pokračoval na vysoké škole v Praze, na Vysoké škole umělecko-průmyslové v ateliéru profesora Antonína Strnadla. Tam jsem studoval grafiku, no a malbu nám tam tehdy jako přednášel a učil nás profesor Jan Bauch. Jan Bauch byl opravdu svérázný profesor a když viděl, jak se tam prostě s tím někde šudlíme, tak jako vždycky přišel říkat, co se s tím šudlíte, když barva, tak barva. A některé ty jeho věci, právě mě ten jeho výtvarný názor se líbil a velmi mě imponoval, takže z toho období některé obrazy vidíte v té první koji, které jsou poznamenané tím jeho výtvarným názorem. Vy jste říkal, že jste studoval grafiku u profesora Strnadela. Můžete říct něco k té technice grafické? Tak z těch grafických technik většinu užívám techniku linoritu, dřevoritu nebo dřevořezu. No a tady právě, co mám v ruce, jako to je jeden linorit a jak si všimáte, tak já právě spíš mám bílou kresbu na černém podkladě a barvu mě tu supluje hustota šrafování. Když přivřete trošku oko, tak vidíte celou škálu těch šedých plošek a kromě toho ještě dalším takovým výrazovým prostředkem je u mě linie a tady zase jako buď to je to slabá linie, anebo silná a tím právě dosahuju takové té živosti a barevnosti v té grafice. Vlastně je to černobílé, ale přitom je to barevné tady na základě, jak jsem se zmínil už o tom šrafování a světla a malá, teda tenká a silná čára. A dalo vám něco pro tu práci s grafikou vaše práce se sklem? Právě tady vlastně tu grafiku potom v monumentální poloze transponuju do těch skleněných vitráží, protože tak, jak jsem se zmínil, jak tady ryju do linolea nebo do dřeva, tak tam zase jako prorývám asfalt, takže vlastně já taky tam nemám možnost u těch letaných skel se vyjadřovat šumrem, to znamená stínováním, tak jak třeba úhlem nebo tuškou, že přítlakem vlastně dostávám valer, tak tam zase se musím vyjadřovat jako šrafováním. Je to taková jako monumentální grafika, jsou ty skleněné vitráže. Já bych se vás rád zeptal, chystáte v nejbližší době nějakou výstavu? Chystám výstavu, právě vidíte, že ty věci si prohlížím a připravuju. No a bude to v Rožnově v jednom podniku jako a právě přemýšlím a probírám si, které ty věci tam na tu výstavu jako umístím, nainstaluji. Samotné výstavy dělám rád, protože je to pro mě možnost jako konfrontace nebo vidět ty obrazy a ty výtvarná díla v jiném prostředí než tady. A ono i to prostředí někdy jako člověku umožňuje jako vidět některé ty výtvarné práce ostřeji jako. No. Dobrý den. Dobrý den, přišla jste se podívat, prosím, galerii máte otevřenou, jo? Podívejte se, času je dost, v klidu. Takže ty výstavy dělám rád, ale akorát na těch výstavách mě vadí vernisáž. Výstavu samotnou mám rád, ale ty vernisáže, to je hrozné, to člověk neví, co s rukama, s nohama, teď jestli má rovnou vázánku a má opucované boty a to, takže to je člověk z toho takový jako z těch vernisáží nervózní, no ale tak musí člověk překonat i tady to a přetrpět, aby měl možnost jako ty věci nebo ty výtvarná díla těm lidem prezentovat. Můžete mi říct, jak se vám líbí ta výstava tady? Je to pěkné.
Jo, a líbí se vám některý obraz speciálně? Určitě ano, ta zima. No líbí se mi všechny, ale tak nejvíc jako mě zaujal podzim. Pane řediteli, co vás přimělo k tomu uspořádat tady výstavku obrazu Ilji Hartingera? Tak sám jste viděl prostory, ve kterých pracujeme. Jsou to uzavřené prostory, kde není denní světlo, je tam trošku stísněná atmosféra a chtěli jsme obrazy pana Hartingera trošku dostat do těchto prostor Valašskou krajinu, která by ty prostory a to pracovní prostředí pracovníkům zlidštila. Myslím si, že to byl dobrý nápad a reakce pracovnic byla taková, že pravděpodobně z výstavy, která byla jenom zkušební, se stane trvalá výstava. Já bych se vás rád zeptal, jestli to pro vás byl nějaký přínos. No, byl to pro mě velký přínos. Jednak, jak vidíte, tak jsem si dovezl pár ložisek, co by suvenýr. A byl jsem opravdu jako mile překvapený, jak šikovné dcerky máme na Valašsku, s jakou trpělivostí a přesností dovedou tak odpovědnou práci udělat. No a další, ty obrazy, které jsem tam nainstaloval, překvapilo mě, jak steplili a zpříjemnili to strohé, takové jako technické prostředí a myslím, že opravdu, že to i pro ně bude přínosem, že si pohledem na tu krajinu, že si nějak odpočinou a nějak se trošku aspoň odreagují. Já bych se vás rád zeptal, kde jsou kořeny toho, že jste se stal malířem? No tak mě to malování bavilo a zajímalo už od malička. No a otec, ten tady pracoval ve sklárně jako sklářský mistr a od maminky tatínek taky ve sklárně. A tehdy vlastně to sklářské povolání bylo spíš umělecké řemeslo. To už se pozná podle toho, nebo podle toho už to poznali, že dřív za 8 hodin práce nesl ten výsledek v čepici, kdežto teď to odnášejí ve velkých bednách, takže je vidět ten podíl té ruční práce tady na tom, takže už z toho je vidět, že opravdu ta estetika a nějak prostě to umění, to řemeslo tam hrálo velkou roli. Sklářské řemeslo se dědilo z pokolení na pokolení vlastně. No a tak já jsem chvíli taky dělal ve sklárně a konkrétně u leptání skla, proto jsem dělal i ty leptané vitráže, no ale o tom nechci mluvit, ale fakt je, že 8 hodin v té sklárně jsem se těšil na to, až přijdu domů a budu si moct malovat. Takže ta touha po tom malování mě stále jako pronásledovala, provázela. A tehdy, jak jsem byl v té sklárně zaměstnaný, tak jsme tady měli výtvarný kroužek. No a s jedním kamarádem, který znal profesora Podešu, akademického malíře, který tady bydlel na Solani a který za námi do toho kroužku docházel nám poradit vždycky, tak jsme se vypravili jednou na Soláň a vidím, že profesor Podešva maluje a že se ten živí a docela na úrovni a tam jsem prostě tak zahořel a tak si umínil, že v tom by byl čert, abych se opravdu tím nemohl živit a nestal se mě takový malíř profesionál. No a tak tam jsem si nejvíc nějak tak jako uvědomil to, že musím zatím jít co nejvíc a nějak tak sveřepě se toho chytit a pokračovat. Vy jste, paní Hartingerová, říkala, že byl vzorný žák, jo? No, vynikající žák, vzorný, proto jsem se do něj zamilovala. Tak nevím, jestli jsem byl tak docela vzorný student, ale spíš pracovitý student. Já jsem byl zvyklý 8 hodin denně tvrdě pracovat a teď naraz jsem přišel do školy a to malování bylo hlavním oborem nebo hlavním mojí činností. Takže jsem opravdu byl tím potěšený, no a taky se to odrazilo v plnění těch úkolů. My jsme třeba u profesora Langra dělali takzvané denní skici, to znamená, že jsme museli vždycky za týden, za každý den donést jednu kresbu udělanou, třeba na ulici někde nebo někde v restauraci a podobně. No a tak všichni tak horko těžko dávali těch 7 skic nebo těch kreseb dohromady a já jsem jich někdy donesl 20, někdy 30 a podobně, protože mě to bavilo a byl jsem nadšený tím, že vůbec jako můžu malovat. Takže vaše paní asi měla pravdu. Tak asi jo. Já musím říct, že obrazy od pana Hartingera vyzařují jednak teplem a jednak příjemným pocitem. Galerie je zařízená velice skromně, bych řekla, ale říká se, že v prostotě je krása, takže ty obrazy sem úplně zapadnou a vyniknou vlastně. Takže vám se líbí tady ten obraz za vámi a myslíte, že si nějaký od pana Hartingera někdy koupíte? Tak možné to je, mám od jeho manželky už doma obraz
která vlastně maluje kytky a třeba do budoucnosti ano. Mě zaujal tady ten obraz, můžete k němu něco říct? Tak to jsou obrazy, kde pokračují vlastně v té dřívější ilustrační tvorbě a vlastně na tom pracuji ještě stále. A nejsou to obrazy z nápodoby, ale spíš z představy. Tady v těchto obrazech jako spíš navazují na prožitky z mládí a jednak se tam ozývají i lidové zvyky na Valašsku a podobně. Není to ojedinělá věc, v tomto duchu, nebo těchto obrazů mám víc, zrovna ještě jeden mám tady. Vidíte, je to obraz, ten má název Vzpomínka starého bače, a takže vidíte, že skutečně je to takové, až v takové snové poloze. Byli jste u něj někdy v té galerii? Ano, se školou. Se školou? A líbí se vám ty obrazy? Jo, ano. Líbí. Líbí. Pěkné, vaše akvarely. Pan Hartinger je uznávaným valašským umělcem, malířem. Je výborný společník, dá se s ním prožít krásná chvilka u skleničky. No, zkrátka je to bodrý člověk. Tak jak správný Valach. Tak jak se na Valašsku narodil, žije, taky je. Je to dobrý chlap. Já myslím, že lidový. Je to dobrý člověk. To je slavé slovo dobré. Víte, když sem chodí návštěvníci do té galerie a vůbec jako s nima naváží rozhovor, tak kolikrát padne taková otázka, tak byl jste v Itálii, byl jste ve Francii, viděl jste Louvre, viděl jste Vatikánské muzea, viděl jste díla Rembrandta, viděl jste díla Picassa, Chagalla. A co si myslíte, když jste viděl tolik těch obrazů, jaký máte pocit? Neřeknete si, má to cenu ještě malovat, když už tolik toho bylo vytvořené? No a tak víte, já se nad tím zamýšlím a mám takovou myšlenku a takové motto. Nemyslím si, že jen průtrž mračen, ale i kapka rosy dává rostlině vláhu. A tak si myslím, že nejen Rembrandt, Picasso a Chagall, ale i Hartinger dává trochu vláhy tomu výtvarnému stromu.